Modleme se za dar moudrosti pro voliče, kteří budou rozhodovat o nové hlavě našeho státu. Kéž dokáží správně rozlišovat a zvolí spravedlivého muže. Česká televize ve 20.10 odvysíla prezidentský duel, do kterého Andrej Babiš dostal pozvání. Na začátku týdne uvedl, že to pozvání nepřijímá, že se nezúčastní. Nicméně připomínám, že ta pozvánka platí do poslední minuty onoho pořadu. Zdravíme vás z Národního muzea, symbolu české kultury, státnosti a také moderní instituce. Tady uvnitř v Panteonu zdravím vítěze prvního kola prezidentské volby pana Petra Pavla. Dobrý večer. Dobrý večer. A zdravím zde také Andreje Babiše, který zůstal za Petrem Pavlem v prvním kole prezidentské volby. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Pane Babiši, o tom, že přijdete, vím několik desítek sekund. Doslova jste nás překvapil, když jste tak dlouho odmítal účast v české televizi. Co vás přimělo změnit názor? Tak my jsme dneska byli na tři bohoslužbě, kterou praktikoval kardinál Graubner a vlastně nás vyzval a říkal i Ježíš vyzýval lidi, začněte myslet jinak a mluvil o pravdě, lásce a spravedlnosti. Takže jsem začal myslet jinak, změnil jsem názor. Takže slova pana Graubnera vás přiměla k tomu přijít do debaty České televize. A ještě to dořeknu, že odpouštím České televize všechny ty leta různých informací o mně. Promiňte, pan Babiš, ale nemáte co odpouštět České televizi. Nadsázka, změnil jsem názor a to je všechno.